Tomáš Zídek, už jsem zase tady! Pro další obsah koukněte na tomaszidek.com. Tak já ti tady vítám, Tondo. Ahoj, Martine. Čau, Tondo. Ahoj, Marťas. Marťas, tož to je dobré jméno. Tož to je dobré. To Tomáš je v Hantecu Marťas asi, co? No v Brně to tak je, no. Máme rádi Martina Lutera tady máme rádi, víš? Jo. No Antonín Dolák je... Já jsem odhalil velkou... Věc? Velkou konspiraci, jo. Že Antonín Dolák je podle mě krycí jméno, protože když to přejedeš do italštiny, tak je to Antonio Dolce, jo, a Dolce Gabbana je ta značka luxusních věcí, produktů a oblečení, takže já jsem zjistil, že ty jsi zakladatel tady ty luxusní značky a funguješ vlastně prostřednictvím tady toho podcastu jako dealer. Já mám peněz, tak tady mám, to je značkový, to je Dolce Gabbana všechno. Dolce Gabbana. Je to tak, no. Je to tak. To víš, já mám peněz díky tomu. No vůbec mě to nezmátlo, jako ta tvoje česká forma toho jména. Odhalil jsi v tom jazykovou hru? Je to jazyková hra, možná i nějaká jiná hra. Dneska máme na paškál nemožnost soukromého jazyka, v angličtině teda private language argument. Minule jsme se bavili o Wittgensteinovi a zmiňovali jsme, že jeho dvě hlavní díla jsou Tractatus Logico-Philosophicus, neboli raný Wittgenstein, a pozdní Wittgenstein, který je hodně v kontrastu k tomu ranýmu, tak ten napsal Filozofická zkoumání, která byly publikovaný vlastně až po jeho smrti. A ve filozofických zkoumáních máme spoustu zajímavých myšlenek a zároveň argument nemožnosti soukromého jazyka. Tak co ty myslíš, že bychom dneska tady měli obsáhnout, aby to bylo dostatečně dobrý? Tak mi tam přijde, že já jsem tam vždycky viděl jakoby dva takové hlavní argumenty, ale možná jsem nějaký zapomněl, možná mě ty sám tomu teď rozumíš, možná i víc než já. Takže to, co k tomu vím já a co mě přišlo jako dobrý, je, že Wittgenstein už si předem už si nadefinuje jazyk jako něco sociálního, jako společenskou věc, která je jako intersubjektivní, která není subjektivní. A už z téhle definice jasně plyne, že jazyk nemůže být soukromý. Protože pokud je sociální, společenský, intersubjektivní, tak nemůže být subjektivní. Takže on vlastně jakoby v tomhle úplně jakoby banálním argumentu říká, soukromý jazyk není společenský, jazyk naopak je vždycky společenský nebo sociální, proto soukromý jazyk není jazyk. No, protože jazyk je nutně sociální, soukromý jazyk není sociální, tudíž soukromý jazyk není jazykem. To mně přijde jakoby jedna, možná takový ten jednodušší argument, nebo jednodušší, takový jako fakt až... on se dá dobře napadnout, že se řekne, že přece to tak nemusí být, že jazyk nemusí být nutně sociální záležitost, že to nemusí být nutně mezilidská, mezi subjekty. Že to vlastně je nějaká jeho arbitrární definice jazyka jako něčeho sociálního, kterou nemusíme dodržovat. A druhý argument, který jsem... Nebo chceš se k tomuhle vyjádřit? Já tě poslouchám, Zarytě. OK. A druhý argument, který je možná častější u něho v mnoha variantách v těch filozofických zkoumáních, tak je vlastně o tom, že on tvrdí, že když máme soukromý jazyk, tak nám chybí kritéria ověření, verifikace nebo falzifikace, nebo spíš prostě ověření, testování, že následujeme pravidla tohoto jazyka. Že opravdu je dodržujeme nebo nedodržujeme, že následujeme nebo nenásledujeme. Prostě když si já sám vytvořím vlastní soukromý jazyk, budu třeba schizofrenik, od čehož nemám daleko, takže když prostě, nebo to doufám, jo, ale jakoby samozřejmě všichni máme psychické zdraví křehké a všichni můžeme propadnout relativně snadno nějakým problémům, to není žádná sranda,
Takže prostě, když si vytvořím nějaký soukromý jazyk, a schizofrenici jsou právě strašně kreativní, takže si vytváří soukromé jazyky, tak si mu dám vlastní pravidla, ale potom tady nebude nikdo druhý, kdo by mohl ověřit, jestli ta pravidla dodržuji nebo nedodržuji. Vlastně bude tady chybět vnější kritérium. Budu jenom v té perspektivě první osoby, to znamená, to bude ta privátní, soukromá perspektiva, a bude mi chybět ta perspektiva třetí osoby, to znamená nezávislý garant, kritérium, které by to ověřilo, či ta pravidla, které jsem si vytvořil, dodržuji nebo ne. Budu mít k dispozici třeba jenom svoji subjektivní paměť nebo svoje zápisky, že to třeba někam zapíšu, ale ty zápisky, zase ten jejich význam a platnost stojí na mé paměti subjektivní, na mé subjektivní zkušenosti. I když si to jakoby objektifikuji nebo objektivizuji do podoby nějakého zápisu, tak pořád to bude stát na mé subjektivní zkušenosti. Tam třeba by se nabízelo říct, že dneska, jak je umělá inteligence už nějaký protoverze, tak bych to mohl zadat ty pravidla jí. A že už by to nebylo tak úplně subjektivní, protože by to bylo přes nějaký prohnané třeba přes nějaký deep learning nebo machine learning, a že už teda takovýhle soukromý jazyk už by tak trochu nebyl zcela soukromý, protože by závisel na umělé inteligenci. Že už by tam byl jakýsi dialog mezi mnou a umělou inteligencí. A to už by pak ale nebyl tak úplně soukromý jazyk. Protože nakolik ta umělá inteligence se stává nějakou nezávislou nebo relativně nezávislou entitou, tak natolik už nejde o soukromý jazyk. Ale ve chvíli, kdy prostě mám jenom sám sebe, svoji paměť a svoje zápisky, tak vlastně mi tady chybí vnější nezávislé objektivní kritérium, které by zhodnotilo, jestli ta pravidla dodržují nebo ne. A já na to namítám to, že řeknu Wittgensteinovi, dívej se. Ale když já se tady domluvím s Tomášem a vytvoříme si společný jazyk, tak to už ti nevadí. Ale v čem je to lepší, to kritérium, že místo jenom pouze svojí omezené paměti a svých omezených zápisků, tady mám navíc ještě omezenou paměť Tomášovu. Že jako super, už jsme dva, nejsem jenom jeden, ale přijde mi to jako dost podobný. Když je jeden člověk blbej, tak je to podobný, jako když jsou blbý dva lidi. Ale on si prostě myslí, že když už jsou dva, tak už tady je nějaký vnější pohled a už to je lepší. A na to já bych mu namítl, že vem si to, že třeba nic proti tobě samozřejmě, že bys třeba byl totálně mentálně retardovaný. Totálně, jo? To tak je, ano. To tak samozřejmě není. To znamená, dejme to spíš naopak, že já jsem mentálně totálně retardovaný. A ty bys vytvořil jazyk a řekl bys Tondo, a tak bereš to, a já bych řekl, jo, dobrý, v pohodě. A ty řekl bys, tak já dávám takovýhle pravidla tomu jazyku. Jo, a já, jo, jo, dej. A už by Wittgenstein byl spokojený, že už nejde o soukromý jazyk. A pak druhý den by začal používat ten soukromý jazyk a zeptal by se Tondo, ty jsi teda podle Wittgensteina to objektivní vnější kritérium, které má dokázat, že to používám dobře. Používám, a jo, dobrý. Tak jako jestli tohle by stačilo, nevím. No. Já bych teda nejdřív řekl, co to ten soukromý jazyk je, a pak bych rozebral tu hlavní argumentaci, proč nemůže být, jak jsi zmiňoval, a taky bych probral i proč o tom vůbec mluví. Protože podle mě, když někdo zaslechne, že někdo píše stovky stran nebo tisíce stran, možná v případě Wittgensteina, na téma, jestli můžu mít soukromý jazyk, tak asi první, co napadne, je jako proč to vůbec řeší. Ano. No a soukromý jazyk teda je. Co to není? To jsem chtěl uvést na začátku, aby jsme nesklamali nějaký posluchače. Privátní jazyk, dá se to taky nazvat, ale někomu se to může spojit třeba s privátama. Privát neboli nevěstinec v Česku. Tak to není privátní jazyk, jakoby jazyk, kterým by se mluvilo na privátu. Ten samozřejmě existovat může, ale to tady my dneska řešit nebudem. To bylo jenom na začátku, aby se teď odpojili lidi, kteří měli třeba přehnané očekávání. Tam je taková ta hláška, ve chvíli, kdy dosáhnu orgazmu, můžu pokračovat dál, když jsem si zaplatil 60 minut. Tohle by byl teda příklad jazyka z privátu, ale ano, to my dneska neřešíme, protože to je moc složitý na nás. My řešíme jenom filozofii. Ano. Soukromý jazyk je teda jazyk, který pojednává o mých vnitřních prožitcích a nerozumí mu nikdo jiný. Je to teda můj vlastní soukromý jazyk,
pomocí kterého já mluvím o svém nějakým vnitřním světě. Tam bych to trošku možná jakoby řekl jinak osobně. To může být taky tohle, taky. Ale podle mě soukromý jazyk je jakýkoliv jazyk, kterému jsem vytvořil vlastní pravidla. Že nemusí nutně pojednávat o mých prožitcích nebo mentálních stavech nebo kváliích. Stačí, že jsem já si stanovil mu vlastní pravidla a třeba vlastní slovník taky třeba, jo. Vlastní slovník, vlastní pravidla. Ale může mluvit třeba o hvězdách klidně. Nemusí mluvit vůbec o vnitřním světě. Jo, já jsem si všimnul už dřív, že ty to rozlišuješ nebo že ty to definuješ, že ten jazyk může být ohledně vnějšího světa. Já jsem nad tím přemýšlel, nezjistil jsem, jaký to má, jaký je v tom rozdíl. Tak pojďme teda říct, že je to prostě jazyk, který já jsem si vymyslel a definoval. Přesně. Kterému jsem definoval, nebo ano, který jsem si já vymyslel, dal jsem mu svůj slovník a svoje pravidla. Můj vlastní jazyk. A nerozumí mu nikdo jiný. Tím pádem ano. Rozumím mu jenom já, teď už se opakuju, ale ještě bych teda uvedl, že to není ani jazyk, který používali lidi, a teď ho používám já jakožto poslední třeba člen té komunity. Třeba ano. Latina, když bych byl poslední, kdo mluví latinsky, tak tohle není případ soukromého jazyka. Vlastně soukromé jazyky jsou zaznamenané v psychiatrické praxi. Právě schizofrenici dřív, když nebyli tlumeni antipsychotiky, tak často vytvářeli soukromé jazyky. Třeba dá se i půjčit kniha, já jsem si půjčoval tady na Fildě v Brně, kde byly zaznamenány prostě velmi zajímavý jazyky schizofreniků právě. Naprosto soukromí, který oni si vytvořili, co do slovníku, terminologie, názvosloví, tak co do pravidel. A Wittgenstein se teda ptá, jestli by byl takový jazyk možný. A předkládá tam podle mě tři základní argumenty, proč není možný. Ten první ty jsi zmínil na začátku. Neměl by funkci. Tam ty jsi zmiňoval, jako že jazyk je sociální. Teď nevím, jestli jsem z toho ano. neudělal to, co jsem chtěl říct já. Ale jeden to řekl těch... vlastně krásně. Ano, hned ti nechám mluvit. Řekl jsi to nádherně, vlastně jsi to ještě doplnil. Že vlastně jemu jde o to, že jazyk má tu sociální funkci, komunikační, intersubjektivní, jakoby dorozumívání se mezi lidmi, a soukromý jazyk tuhle funkci nemá. Proto nemůže jít o jazyk. Takže první argument zní, neměl by funkci, k čemu by mi byl. Tady si myslím, že by se dalo ještě namítat, že tak prostě bych si mluvil jako sám pro sebe, nebo mluvil bych sám se sebou. Asi by to úplně jako nevyvrátilo to, že by neměl funkci, protože by nastala nebo objevila by se tu otázka, co je teda tou funkcí, jako proč bych mluvil já sám k sobě. A právě to mě, jo, takže vlastně ano, to je ještě takový minimalističtější argument, že teda jazyk nejenom, že by neměla sociální funkci, ten soukromý, ale neměla by žádnou funkci, vůbec žádnou. Tam si myslím, že to není úplně pravda, protože můžeme mít třeba různé psychické stavy, které si můžeme různě pojmenovat. A nám to může pomoct si udělat v sobě jasno, že třeba si řeknu, aha, teď mám úzkost, které říkám harakiri, a teď mám úzkost, které říkám natáčíme s Tomášem Zítkem. Natáčení s Tomášem Zítkem. Je to tak. A Wittgenstein nám tam teda předkládá myšlenkový experiment a říká, představte si, že byste měli kalendář a pokaždé, když máte pocit, který chcete identifikovat, který chcete pojmenovat, tak byste si do kalendáře teda zaznačili S. Jasně. To znamená, já v pondělí mám pocit a dám si do kalendáře S. V úterý ten pocit nemám, tak si tam do kalendáře nedám nic. A ve středu zase mám ten pocit. A dám si tam S. No a ten problém, který Wittgenstein vidí, to je teda druhý z těch argumentů a ten mi přijde jako nejsilnější, že na ten se těžko dá něco namítat. A to je to, že vlastně
Když by se mě pak někdo zeptal, nebo já sám bych se sebe zeptal, jestli jsem si to zaznačil správně, jestli to třeba místo S nebylo třeba M, tak podle čeho já bych to poznal? A jediný, podle čeho já bych to mohl poznat, je můj pocit, jestli to tak bylo. To znamená cítit, že to tak je, se rovná tomu, že to tak je, a proto tady nemůžeme mluvit o správnosti, protože pocit se nemůže rovnat správnosti. Jasně, a mi to zase nepřijde jako tak dobrý argument, říkáš to přesně teda, interpretuješ to, vidíš to naprosto přesně, proč mi to nepřijde moc dobrý, protože on teda říká, my tam nemáme jak poznat, jediné kritérium je naše vlastní náš vlastní pocit nebo naše vlastní přesvědčení. Ale když teda my se domluvíme to my dva tady spolu a že teda to, že budeme řešit nějaký, já nevím, cokoliv a pak teda jako vytvoříme si teda vlastní jazyk, společný jazyk, společný a pak něco teda použijeme z něho a zeptáme se, jestli jsme to použili správně a teď co máme k dispozici. Máme k dispozici můj pocit a tvůj pocit. Takže místo toho, že předtím byl k dispozici jenom pocit jednoho člověka u toho soukromého jazyka, tak teď máme k dispozici pocity dvou lidí. Já nevím, jestli jsme si extra nějak pomohli. Já jsem nad tím přemýšlel, protože tam je ten argument teda, ten protiargument, který ty si teď zmínil, spočívá v tom, že Wittgenstein je určitým skeptikem vůči vlastní paměti. Ano. Ale stejně tak kdokoliv z nás může být skeptikem vůči paměti jako celý společnosti. Přesně tak. Že jako v čem je lepší mít teda víc těch pamětí, když ty se můžou klamat a být v omylu úplně stejně jako ta jedna paměť. No a já, jak jsem to tak nějak pochopil, je, že Wittgenstein vlastně se obrací k jazyku, což je nutný taky si uvědomovat. A on zkoumá a ukazuje hloubkovou gramatiku slova vědět. Ano. A vlastně dochází k závěru, že slovo vědět je vždycky použito v řeči tak, že odkazuje nebo lze argumentovat, lze odůvodnit odkazem na nějakou vnější instituci. Že vlastně kdyby jsme to, dejme tomu, pitvali to vědění dlouho, ty bys mi řekl třeba, já vím, že teď mám na sobě červený svetr a já bych ti řekl, no a podle čeho to víš, tak bychom se vždycky ke konci pak dobrali k tomu, že ty by si odkázal na nějakou nezávislou instituci. A ta nezávislá instituce nějakým způsobem garantuje vědění a tu pravdu. Takže ta pravda a to vědění je v konečném důsledku vždy garantovaná shodou více subjektů. Ano, přesně o to jde, o tu shodu, o tu kooperaci nebo koordinaci více mluvčích, více jazykových mluvčích. Takhle on to definuje, to vědění, ale samozřejmě je to poněkud arbitrární, protože já nevidím úplně jako red line, úplnou propast mezi tím, když něco ví jeden subjekt, to vědět podle vlastně Wittgensteina nemůže, ten jeden subjekt, ale ve chvíli, kdy už jsou dva a dohodnou se spolu, koordinují se, kooperují, tak už to vědět můžou. Že jakoby on tam vidí strašně velkou propast mezi jedním a dvěma. Že jeden nemůže vědět, dva už můžou vědět. Přitom ti dva jsou taky subjekty, který ale taky mají omezenou, omylnou paměť. Ale jemu asi totiž jde o to, jestli jsem to pochopil, já, jak on to chce říct, že aby jsme ta kritéria opravdu nedávali dovnitř, do hlav, do myslí, jakože aby to nebyl ten internalismus semantický významů a internalismus vědění, ale aby ta kritéria vždycky byla mezi, inter, to znamená mezi lidmi. To znamená, není to tak, že by ten jazyk, když jsme dva, takže bychom ho měli my dva, ale ten jazyk je mezi náma. To znamená, ta vzájemná zpětnovazebná smyčka, ta koordinace a kooperace, ta vlastně podle Wittgensteina vytváří jazyk. Že jazyk není v našich hlavách tak úplně, nebo není to tam podstatný, co tam je, jestli tam vůbec něco je,
vis ten brouk v krabičce, jestli tam vůbec něco je, to není podstatné. Toto skutečně důležité z jazyka se děje mezi lidmi. No, on tam vlastně potom dává takový příklad, který už já budu muset parafrázovat, možná už to nebude ani parafráze, ale spíš moje verze, protože si to přesně nepamatuju, ale on tam říká, že představ si, kdyby si šel na vlak a najednou máš pochyb, jestli ten vlak jede v 8. A aby jsi to ověřil, tak se podíváš do jízdního řádu, který si představíš v hlavě. Takže, aby jsi ověřil, že něco tak je, že něco je pravda, nebo že něco víš, tak je potřeba se podívat, ověřit to nezávislým zdrojem, který není uvnitř tebe. Takže vlastní představivost, no vlastní fantazie, že já si představím jízdní řád a podívám se do něj ve své představivosti a tam je napsaný 8 a já si řeknu, jo, aha, tak já jdu včas, jede to v 8. To je to samé, jako kdybych já měl svůj vlastní soukromý jazyk, který bych já sám byl tím garantem, že ho používám správně. Já ti rozumím, ale mě to prostě, já s tím vědřeným jako nesouhlasím, no, protože když se hádám sám se sebou, se svou omylností, já se taky můžu hádat a můžu vlastně sám sebe opravovat zpětnovazebně, protože se skládám z více částí, že třeba nějaký arrogantní Tonda říká, já jsem chytrej, a pak nějaký skromný Tonda říká, ale ten Tomáš je chytřejší než já. A prostě teď se můžeme dohadovat, jo, třeba kdo je chytřejší. A přijde mi to dost podobný, jako když se hádají dva venku, třeba já s tebou. Že tam zase nevidím, já tam osobně nevidím takový jako red line. Tak on byl hodně prostě, tak on tendoval k tomu behaviorismu, nebyl behaviorista, ale tendoval k němu, k tomu takzvanému externalismu. Protože musíme vědět taky, proč to dělal. On vycházel z tradice v podstatě understanding nebo verstehen, to znamená, co to je, co to znamená, že si lidé rozumí, nebo co to znamená rozumět významu, kde ten význam jazykových výrazů je obsažen. Co to znamená understanding, verstehen, co to znamená rozumění. A nechtěl prostě padnout do takzvaného psychologicismu, tedy do toho, že rozumění významů je dáno subjektivní nějakou niterností nebo subjektivní tím. Že chtěl prostě na ten internalismus semantický odpovědět externalismem. To znamená zakotvit významy venku. Chtěl to zvědečtit, protože se mu zdálo, že jinak to padne do nějaké dojmologie, do nějakého zmatku. Takže až přehnaně bylo prostě proti introspekci, proti zkoumání sama sebe a proti všemu, co s introspekcí souvisí. Protože vezmi si, jak my poznáme, co to je strach nebo láska? To poznáme jenom vlastně z jakéhosi soukromého jazyka. A všechny tyhle naše kvália poznáme jenom z takzvané perspektivy první osoby, neboli z privilegované pozice, point of view, úhlu pohledu nebo bodu pohledu, první osoby, protože všechny mentální stavy neboli všechna kvália jsou zcela privátní neboli zcela soukromá. Ale on prostě, jemu se to nelíbilo, on prostě chtěl zakotvit význam výrazu jazyka jakoby vědečtěji, nebo chtěl to zakotvit venku. Ale on to dělal mimo jiné proto, že si uvědomil, a to má asi pravdu, že my se jako rodíme už vždycky jako malí děcka do komunity jazykových mluvčích a my jazyk nevytváříme jako přirozeně. Běžně je to tak, že my opravdu do sebe internalizujeme, zvnitřňujeme tu vnější, externí jazykovou praxi, tu intersubjektivní praxi. Když prostě mluví maminka na tatínka, tatínek nadává mamince a maminka nadává mě, tak je to nějaká jazyková komunita mluvčích a já se do ní rodím a opravdu to není tak, že by to zvnitřku šlo ven, ale zvnějšku ten jazyk jde do mě. Takže v tom má jakoby pravdu, no. No, mě tam napadlo s tím, jak jsi říkal, že kdyby se zhádal ty sám se sebou jako arrogantní a skromný Tonda, takže to už používáš vlastně ten veřejný jazyk, který máš nějakým způsobem internalizovaný a kde ty už cítíš ty pravidla, kdy cítíš, kdy jsi udělal třeba chybu, že ses třeba přeřek, tak už tam máš s tím spojený nějaký pocit a ano. To je věc, co máš od zvenku, od ostatních lidí a tím pádem nevím, jestli je to správná analogie. Tam vlastně on pak pokračuje
jakoby on pak pokračuje vlastně ještě podle mě v té argumentaci tím, že vlastně říká, že by nebyl představitelný takový jazyk, že vlastně by byl natolik odlišný od toho, co my pod pojmem jazyk vlastně si představujeme, že prostě by to bylo něco úplně jiného. On vlastně jde, jakoby, jako máš pravdu, že on je hodně, jako snaží se o velkou preciznost, což je asi dobře. A on tam třeba říká, to mi trvalo hrozně dlouho, než jsem pochopil, jo, že nemůžeš říct, já vím, že mám bolest. Že to nemůžeš přece říct, že víš, že máš bolest. Že tak, jak to chápu já, že ty můžeš cítit bolest, ale nemůžeš říct, že to víš. Že to nemůžeš vědět. Protože vědění, jak on neustále teda argumentuje, že vědění jako něco vědět je vždy intersubjektivní záležitost a nějaká externí instituce tady to vědění garantuje. Tak to je právě, to mně přijde právě ale směšné, to je podobné, to je ten behaviorismus, že jo? Jak má sex behaviorista s behavioristkou a mají orgazm, nebo teď uvidíme, jestli mají, tak řekněme, že mají orgazmus aspoň behavioriální, tedy aspoň co do zvukových věmů. A behavioristka se zeptá behavioristy. Tak já vidím, že tobě se to líbilo. Teď mi prosím tě řekni, jestli se to líbilo také mně. Protože já sama o sobě to nemůžu vědět. To by bylo ono, že jo? Že to je jakoby do jisté míry absurdní. Že potřebujeme štempl od druhého, aby nám řekl, co cítíme. Na vědění. No, aby nám řekl, já vím, no, ale jakoby cítit a vědět, já tam zase nevidím až takový jako rozdíl, jako ten Wittgenstein. Prostě aby jsme si mohli být jisti, aby jsme mohli mít vědění, že máme třeba orgasmus. No, on rozlišuje velmi jako mezi vědět a cítit. Když to normálně v běžném jazyce je to často používaný jako synonyma. Že jo? Jako mě to nevadí, to rozlišení, ale takhle třeba my můžeme třeba cítit bolest, ale nemít to jako reflektovaný, nemít to explikovaný do nějakého poznání. Jo, třeba nějaké prase nebo kráva můžou cítit bolest, což cítí na jatkách často, bohužel, ale nemají to jako reflektované. Že oni to jako vnímají, i když já si teda myslím, že to vnímání už je taky nějaké vědění, ale řekněme nižšího druhu, že to není prostě převedeno do, není to vědění převedeno do obecných pojmů. Jako teoretický v jazyce. Ano. Prostě ten člověk má orgasmus a on vlastně taky, podle mě už orgasmus nebo jakýkoliv věm, třeba vztek, hněv, zuřivost, jsou jakýmsi druhem i poznání, že my vlastně jenom poznáváme, i když vnímáme, ale není to poznání v pojmech. Je to, ale jsou to typy informací, podle mě, jsou to už informace, ale ještě ne v obecných pojmech. A ty jsi zmínil předtím ten internalismus semantický, bylo to a psychologismus. Ano. Možná. Nebo ano. Psychologismus jsem si možná už zaznamenal já. To taky, ano, to jsem taky zmiňoval. Ano, přesně tak. To by bylo teda, tak jak to chápu já, je, že významy slov, protože ještě zase, Wittgenstein je filozof jazyka a řeší jazyk. Takže on, jeho základní nějakou životní otázkou bylo vztah jazyka a světa. Ano. A psychologismus, jak by teda vysvětloval významy slov, je, že významy slov jsou nějaký vnitřní porozumění. Mm-hmm. Že ty významy jsou vevnitř, jsou v naší mysli. Ale tam jako problém tady s tím výkladem je, jak bychom si potom mohli rozumět. Jo? Že já bych řekl slovo pes a ty bys měl nějaký svůj subjektivní význam a já bych měl svůj subjektivní význam. Jak bychom mohli komunikovat vůbec, když každý by měl svůj subjektivní jako slovník. Takže tady to vysvětlení se zdá jako nedostatečný. No, já si myslím takhle. My máme třeba veřejný slovník, opravdu veřejný jazyk k popisu emocí. Máme ho veřejný, to je pravda.
tak si říkal, že kdyby se hádal arrogantní se skromným Tondou, že používal by normálně už internalizovaný ten intersubjektivní, tedy vnější externí jazyk. OK, ale my mu rozumíme nejenom pro tu sdílenou sociální praxi, podle mě, ale rozumíme tomu jazyku také proto, tomu jazyku popisujícímu naše emoce, mu rozumíme také proto, že každý z nás ty emoce má, a takže ten jazyk nasedá nejenom na tu sdílenou jazykovou praxi, ale nasedá taky na naši sdílenou vnitřní zkušenost, nebo sdílenou. Ona je sdílená ve smyslu, že ji má každý, ne, že bychom sdíleli stejnou bolest, ale že každý někdy zažil bolest, smutek, strach, a i proto rozumí tomu jazyku o emocích. Převem si člověk, který ty emoce by neměl. Jo? To by vlastně podle Wittgensteina neměl být problém, to by byl člověk, který v té krabičce žádného brouka nemá. A podle něho by teda on normálně kecal o emocích, byť by žádné emoce neměl. Mně to přijde trošku jako ujeté, no. Mně přijde, že právě dokážeme kecat o emocích, sice ve veřejném jazyku, právě proto, že ten veřejný jazyk do značné míry kooperuje nebo je integrován z naší vlastní vnitřní zkušeností. To je výborný, jak ty jsi říkal, s tím, s tou vnitřní zkušeností. Já myslím, že ještě zase ten kontext toho Wittgensteina je, že Wittgenstein, otázka, jestli ten pozdní teda je jako analytický filozof, ale minimálně teda ten ranej je, dobrá, je. Tak minimálně ten ranej byl teda hodně ovlivněný Bertrandem Russellem a Fregem. A vlastně ultimátním cílem analytické agendy bylo zaujmout vědecký přístup k filozofickým otázkám. A vnitřní zkušenost, když bys chtěl jí použít jako důkaz, tak je to velmi problematický, protože ty víš, že máš svoji vnitřní zkušenost, ale já na základě jenom svojí subjektivní zkušenosti nemůžu nic moc dokazovat, protože je to moje subjektivní a nemůžu vědět, že to mají ostatní. A zase ty ostatní, já nemůžu zjistit, jestli mají to samý, co já. Takže vlastně Wittgenstein tam říká na začátku někde v těch prvních odstavcích, že když bych dal někomu pokyn, ať mi jde do obchodu koupit 5 červených jablek, že kde si on jako vyhledá to, co je červená. Jo, kde zjistí, že je červená. A já myslím, že on to myslí vlastně tak, že vlastně je úplně jedno, jestli ty vidíš tu červenou, když se koukáš na červenou a máš vnitřní nějaký počítek červený, nebo třeba máš zelený, třeba to máš v obráceně. Mm-hmm. Ale důležitý je, že my to slovo červená používáme ve shodě. Že ukazujeme na stejné věci a že ta komunikace funguje. A ta komunikace je daná tou neustálou jakoby intersubjektivní zpětnou vazbou, která koriguje to používání a vytváří ty pravidla používání toho pojmu. Ale to, jestli ty fakt tu červenou jako vidíš, anebo tam máš jako, vidíš vlastně zelenou, ale říkáš tomu červená, je už jedno. Ano, on to pak má i Quine, který na to řekněme navazuje, ale nebo i nezávisle na to přichází, že vlastně opravdu kritériem vzájemného rozumění, že teda, že se shodneme, shody v jazyce, je, že dochází ke koordinaci jednání, jazykového chování, jazykového jednání. Když se prostě, když si říkají ty dělníci třeba podej mi maltu, podej mi cihlu, podej mi tohle, a dojde ke shodě, že jakoby si, že dělají společnou práci, že teda koordinují navzájem svoje chování, jak jazykové, tak další chování, tak podle Wittgensteina i Quinea dochází k tomu, že si teda rozumí. Že rozumění není nic jako niterného, nic hlubšího, metafyzického, mystického, že rozumění je prostě pragmatický, že to je příklon k pragmatismu. Když dojde k pragma je čin, konání, akce, když prostě dojde k tomu, že ty chlapi postaví barák, tak to znamená, že si rozuměli. Že jakoby rozumí těm jazykovým výrazům, podej mi maltu, cihlu a tak dále. Prostě postavili barák. A je to tak, do značné míry,
že bychom to rozumění neměli fakt hledat jako nějaké splynutí duší, nebo jak to je ve Star Treku, ti vulkánci mají moje mysl do tvé mysli, spojení myslí jako telepaticky, že opravdu to rozumění je opravdu takhle banální, pragmatické, jenom vlastně my si rozumíme ve chvíli, kdy si neodporujeme, kdy řekneme, jo, já ti rozumím a děláme to, co ten druhej asi by chtěl, že jako nedochází k žádným rozmíškám, kolizím, takhle naprosto jako banálně si vlastně jako rozumíme a nic jiného hlubšího to rozumění není, jakoby, nebo ne, jakoby, není. A na druhou stranu, já vzpomínám, když jsme třeba s Honzou Votavou dělali vlastně introspekci našich emocí a šli jsme docela hluboko, hlavně Honza Votava, a pak jsme třeba viděli, že strach je konkrétní napínání bránice nebo konkrétní části břicha, které se napíná v jisté frekvenci, že třeba nejdříve to vystřelí hodně, pak se to postupně utlumí, pak přijde druhý pík, který už je trochu menší, ten spike, ten pík, pak se to zase trochu utlumí, že prostě ta frekvence rytmu napínání toho břišního svalu a takhle je vlastně vnímán strach, například takhle, se to dá poměrně dobře verbalizovat, poměrně dobře převést do vnějšího teda jazyka, to je pravda, ale je pravda, že jsme používali vnější jazyk. To by si řekl, že ano, používali jsme vnější jazyk, ale mluvili jsme vyloženě o těch broucích v naší krabičce a snažili jsme se ten vnější jazyk jako hodně tvořivým způsobem nějak měnit, aby to mluvení bylo co jako nejčistší, nejpřesnější. Že se mi zdá, že prostě no jednoduše řečeno, že o těch psychických stavech lze mluvit tak trochu i v soukromém jazyce, nebo v soukromém jazyce. To je těžký téma, no. Že o těch psychických stavech lze mluvit víc, než by si Wittgenstein jako chtěl připustit, který vlastně je dost ignoroval. Uh-huh. Že ta introspekce prostě má svý místo, ale jako ty by si mi dobře namítl, že jsme používali ten veřejný jazyk. To by si mi namítl, to je pravda. Ale my jsme si ho dost, ale už jsme byli dva, to je taky další. Jsme byli, ale stejně tak bych to mohl dělat sám. Já jsem si to pak dělal sám, když jsem jezdil na kole. A to už byl dost soukromý jazyk, že jsem si fakt zkoušel vlastní věci. Protože já tam prostě nevidím velký rozdíl mezi tím, když to dělám sám a když to dělají dva. Jo? Že omylnost je v obou případech. Samozřejmě čím víc lidí, tím líp. Jako, jo? Víc hlav, víc ví. A ta omylnost se redukuje, to je jasný. Jo. To je taky pravda. Ale nevidím tam prostě ostrý předěl mezi jedním a dvěma lidmi. Jo. No tam ještě napadlo to, co jsi říkal předtím, jakože porozumění, že to není nic jako psychologického. Mm-hmm. Že představ si, že třeba já bych ti řekl, sejdeme se v 8 na oběd. To je blbost, jak se můžeš sejít v 8 na oběd. No, dobře. Na večeři asi, v 8 na večeři. Sejdeme se v 8 na večeři. A ty by si měl ten pocit, že si rozumíme a já bych měl taky pocit, že si rozumíme. Jo. A pak ty bys přišel na 10. Ano. Tak otázka zní, jestli jsme si rozuměli. Jo. A Wittgenstein by asi řekl, že ne. No. Protože prostě rozumět si, a tam ano. On vlastně říká, tam tohle bych byl i schopný odcitovat, every inner process stands in need of outward criteria. To znamená, každý vnitřní proces potřebuje mít vnější kritéria. Ale já bych tady souhlasil, jakože právě to už by nebylo, že tam mluví jak o vnitřním procesu, tak o vnějších kritériích, že jako by to byla zlatá střední cesta. Že není možné se hrabat jenom ve svém vnitru, ale taky podle mě není možné to brát jenom jako vnější věc, to rozumění, že tam jsou jakoby oba ty aspekty, jak ten subjektivní, tak ten intersubjektivní, a že to navzájem interaguje a navzájem to jako v integrovaném celku, nebo spíš komplexu, který různě zpětnovazebně reaguje, prostě tvoje vlastní zkušenost, subjektivní a intersubjektivní komunikace, že to prostě reaguje a vytváří to zašmodrchaninu, která se různě proměňuje. Jo, že aby jsme nešli do toho extrému, možná s tím Wittgensteinem, jenom do toho vnějšího, ale on má pravdu, že to není jenom vnitřní. A myslím si, že má i pravdu v tom, že to je hodně vnější, že to je mnohem víc vnější, než si myslíme. Že my máme tendenci si myslet, že to je hlavně vnitřní, že to rozumění je vlastně ve mně. To je hovadina. A tohle Wittgenstein krásně ukazuje, že to je hovadina. No, tam si myslím, ono to zní hrozně extremisticky. A když já jsem to čet jako poprvý, tak jsem si říkal, to se zbláznil asi ten borec. Mm-hmm. Ale pak, když jsem to čet po několikátý, tak pak mi docházelo, co on
řeší, a to já už se budu opakovat, znova ten kontext je, že on řeší jazyk, jak ano. jazyk odpovídá světu, a on právě říká, a tam já jsem si i sám pokládal tu otázku, jestli to není nějaký extrémní behaviorista, že pochybuje o všem jako vnitřním. Ale já si myslím, že není, že tam ještě tady nadhodím ještě jeden termín solipsismus, což je v mým omezeným pochopení filozofický směr, který zastává teda tezi, že všechny moje vnitřní pocity jsou jako jisté, že já je, se můžu zjistit, jako že je mám, ale že nemůžu vědět, jestli ostatní je mají. To znamená, já když s tebou teď mluvím, tak já vím, že já mám třeba nějaký pocity a že mám mysl, ale nemůžu ověřit, nemůžu zjistit, jestli ty máš mysl a jestli máš nějaký pocity. Nemůžu zjistit, jestli jsi třeba robot. Jasně. Ono jako v tom ještě drastičnějším slovo, jako máš pravdu v podstatě, ale vlastně jde o to, že solipsismus dokonce tvrdí, že existuji jen já sám a všechno ostatní jsou jenom vlastně, je to můj sen. Nebo i třeba řekněme roboti bez vědomí, bez prožívání. Dobře. Hmm. Tomu se říká filozofické zombie. A proto on teda, jako, já si myslím, že on jako behaviorista nebyl, protože on předpokládal, že ty vnitřní teda kvália jsou, ale co on říká je, a tady bych teda dal toho brouka v krabičce, kterýho ty jsi zmínil, tak já ho zkusím teda přežvejkat vlastníma slovama. On říká, myšlenkový experiment, představ si, že by byla nějaká komunita lidí a každý ten člověk by měl brouka v krabičce. Ale nikdo by se nemohl podívat do té krabičky toho druhýho. Ale všichni by mluvili o tom, jakýho mají toho brouka. No a bylo by klidně možné, že někdo by měl třeba toho brouka většího, někdo třeba menšího a někdo by tam třeba vůbec neměl žádnýho. Protože by nikdo nemohl se podívat a porovnat si ty brouky. No a co tam on říká potom je, že ten brouk není součástí té jazykové hry, protože se odpadne, ten objekt vlastně odpadne. Že i kdyby tam nebyl, tak ta jazyková hra jede dál. Jasný, no. Teď jde o to, jestli to tak jako je. Nebo je to... Třeba, když jsme to s tím Honzou Votavou dělali, jo, tak jsme analyzovali třeba strach a říkali jsme, tak jak ty to máš? A viděli jsme, že to máme podobný, že jsme se jako zhodli na úplně podrobných detailech, že jsme byli schopni sice ve veřejném jazyku, to je pravda, v intersubjektivním, ale mluvit, jako popisovat velmi přesně, říkám, jak se nám tam krčí to břicho, jak se nám napíná břišní stěna, jako by nám na nich, jako by si měl staženou stěnu, jako by si zatl břicho a nemohl si ho odetnout. Jako by si ho měl zpevněné, zatlé a nemohl si povolit, nemohl se uvolnit. A to je třeba jedna z možných variant strachu. A třeba i ta rytmicita, že to ti vyběhne, třeba já nevím, vyrazí tě z práce, nebo zemře ti dítě, zemře ti žena, zemřeš ty. Tak vyrazí to a pak to klesá. Pak zase to vyrazí. Že se tady dělá takový jako psychografy. A že tam dochází k nějaký shodě, ze které podle mě vyplývá, že máme docela podobnou tu zkušenost vnitřní. Že jakoby ten brouk je dost podobný, že ho můžeme docela dobře popisovat a vidět, že ten druhej má hodně podobného brouka taky. No. Jako je pravda, jakože bys měl v baráku prostě, já nevím, černošku a já bych nevěděl, jestli mám černošku nebo aziatku. Ale prostě bys to tak, každý by viděl jenom ve svém pokoji. Ale navzájem bychom si telefonovali a říkali, já bych říkal, prostě ona má, já nevím, takovou snědou kůži a ty bys řekl, to moje taky. Tak asi bychom se postupně, bychom to popisovali do detailu anatomii prostě, že třeba opravdu jsou obě černošky, nebo bělošky třeba, jo, to je jedno. No, je to jako velmi zajímavý téma teda. Tam ještě máme posledních teda pár minut, ty jsi říkal, zmínil jsi pragmatismus, tam teda moc jsme neřešili vlastně významy slov, ale to je to, co Wittgenstein řeší a já jsem to jenom chtěl zmínit. Že klidně Wittgenstein... můžeme i příště, Tome, klidně můžeme i příště, když budeš chtít. No ty jsi říkal, že tohle nevystačí na hodinu a mně přijde, že by to bylo na celou dekádu. Tak protože vlastně, Tome, tohle je podle mě tvoje hlavní téma
takhle jsme se i v lednu skontaktovali, tohle jsme řešili i soukromně, že jo? Klidně to můžeme řešit dál. Dokud to nevyřešíme. No a tak já, mě teda hlavní otázka v posledních pár minutách, proč o tom mluví? Proč to řeší vůbec? Mm-hmm. Proč, jo? K čemu to jako je, že tady ten jeho objev? Protože on tam vlastně, jako a teď už to bude hodně přežvejkaný, ale že on napadá Descartesa, kterýho jsem teda nečet, ale to mi nebrání o něm mluvit. Jsem flexibilní člověk. Jasně. Descartes vlastně prej tvrdil, že jedinec může být garantem jako garantem vědomostí. Ano, nebo vědění. Vědění. Ano. Že já tím, že teda jsem, takže tím něco můžu vědět. No. Jo, že on to dává vlastně dovnitř. Že garantem poznání je subjekt sám, nebo vědění poznání. Zatímco Wittgenstein to dává ven a podle mě jemu hodně šlo o to, o ty dvě věci. Jedna věc, vlastně mi napadlo, že chtěl přijít na podstatu jazyka, co je to vlastně jazyk. A druhá věc, co garantuje jazyk právě. A zjistil, že jazyk je intersubjektivní věc a garantuje ho intersubjektivní jazyková řečová praxe, intersubjektivní jazykové chování, jednání. No a tady se dostáváme teda ještě jako docela, bych řekl, komplikovanému tématu, a to je teda empiricismus versus racionalismus. A obecně analytičtí filozofové spějou spíše k empiricismu. Empirismu. K empirismu. Ale jako, dobře, někdo tam třeba, Quine mluví dvě dogmata empiricismu. Je to pravda, že se dá použít i to, jo? Jo, já se klidně tady přehopnu na ten druhý termín. Empirismus a racionalismus. Mm-hmm. A empirismus teda, bavíme se o epistemologii, odkud pochází vědění. Ano. To hodně zjednodušeně teda teď vydefinuju. Empirismus by bylo teda přesvědčení, že vědění pochází ze zkušenosti, z něčeho, co můžeme zažít, vidět, ověřit smysly. Ano. Racionalismus by bylo, že vědění pochází z mysli, z rozumu. Z intelektu, z rozumu, z mysli. Z intelektu, z rozumu. No a analytičtí filozofové, jelikož chtěli přinést teda tu vědu a ty vědecký přístupy do filozofie, tak většinou tíhli k empirismu, protože to jsou ty věci, co se dají ověřit, můžeme je verifikovat pozorováním smysly, ale naráží tam teda trošku na problém, že co třeba logika, matika, která byla jedna z jejich hlavních, jako jeden z hlavních nástrojů a věc, o kterou se opírali, matika jako matka věd, tak co s matikou a s logikou? Jo. Oni tvrdili, že empirismus přináší obsah poznání nebo vědění, a logika, matika přináší formu. Vlastně vzali to po vzoru Immanuela Kanta, který vlastně to smířil, ten empirismus s racionalismem, že řekl, empirismus má pravdu, protože poznání je ze smyslu co do obsahu, ale racionalismus má taky pravdu, protože poznání je z rozumu co do formy, co do vrozené, on tomu říkal, a priorní formy. No. Teda dneska to bylo intenzivní. Bylo to super, jako vždycky s tebou. A to myslím vážně naprosto. Já jsem nadšenej zase z dnešní debaty. Tak jak bys to teda chtěl zakončit, tady tu konverzaci? Že možná ten Wittgenstein měl víc pravdu, než jsem dneska jakoby tvrdil, že jsem byl na něho možná moc tvrdej. On jakoby je dobrý, no, ale zase bych nechtěl, aby on úplně popřel moje milovaná kvália, nebo úplně
tu relevanci introspekce úplně zazděl, no. Že ta introspekce, to zkoumání svého nitra, podle mě taky má význam hodně velký, no. Protože, proč, no? Protože kvália nakonec poznáváme vždycky jenom každý sám. Jsou privátní, soukromá. A je podle mě blbost se tedy k introspekce zbavovat, protože to je jediná metoda, jak ta kvália vůbec můžeme poznat. Sice je blbá ta metoda, to uznávám, je hodně subjektivní, ale jinou metodu nemáme na přímé bezprostřední poznání kválí. No, to je zajímavé, že ty s ním máš stejný problém jako já. A to je, že... Ale pozor, mám ještě, já to ještě zachráním tím, co řeknu potom. A my jsme to i zmiňovali v tom předchozím díle, vlastně, co Wittgenstein řekl. Ale můj problém teda s ním taky spočívá v tom, že on nás tak zredukoval jako do toho jazyku, že mně pak přijde, že jsme jenom takový jako zvířátka. Jak nás zasadil do toho svýho rámce toho jazyku a bohužel na ten jeho rámec, který on vytvořil, ohledně toho jazyku se dá těžko něco říkat, protože on to má fakt dobře propracovaný, dobře odargumentovaný. Ale člověk je z toho takovej smutnej, že si říká, no tak co ten buddhismus a co ta spiritualita, co ten smysl života, jako to jsou teda jenom nějaký tahy v jazykové hře a vlastně to není nic jako hlubšího, není tam nic metafyzického, ale vlastně co nás zachraňuje, Wittgenstein nám dá ještě šanci, je to, že vlastně on psal tomu vydavateli, jak jsi zmiňoval minule, a řekl, že ten traktátus, a já si myslím, že i když on potom otočil jako v těch filozofických zkoumáních o hodně stupňů, tak s tady tou tezí by, doufám, souhlasil i v tom pozdním věku. A to je ta teze, že ten traktát má dvě části. První, která je napsaná, a ta druhá, která je nenapsaná, o který se nedá mluvit. A že ta druhá část, to je ta důležitá, to je ta, která ho zajímá. Kéž by s tím souhlasil, to nevíme. Každopádně mluví o jazykové hře modlitba, byl pohřben podle katolického ritu a je pravda, že se hodně řeší fenomén mlčení, který teda rozebírá víc v tom raném díle, ale i v pozdním, když nakonec psal o jistotě, o nějaké garanci, tak možná mířil někam mimo jazyk, i když zdá se, že spíš ne, že spíš mířil k těm nejbanálnějším logickým zákonům, jako jsou zákon sporu a zákon vyloučeného třetího a zákon identity. Ale je pravda, že pod jazykem podle něho i v pozdním díle je takzvaná Lebensform, životní forma, která má ale spíš nějakou biologickou animální zvířecí povahu. Že to je naše nějaký jako zvířecí přirozenost, na kterou nasedá jazyková praxe. Ale je fakt, že pořád tam... Oni jako nevěděli, jestli úplně už byl věřící. On byl předtím katolík rakouský, že on byl patriot, bojoval i za princetové války jako dobrovolně, na rozdíl od Rasla, který byl pacifista a šel kvůli tomu do vězení. Takže jako nevíme, no. On už to měl dost jako přízemní, ale asi se nějak modlil a mystikem podle mě nějakým způsobem byl pořád, no, trochu. Jako mě ještě napadá teda, že já si myslím, že on nevylučuje jako spiritualitu, že to co on říká, nevylučuje, protože a teď ani nejsem schopný to ozdrojovat, ale že jsou a byli spirituální učitelé, mm-hmm. A když je žáci jako vyhledali a ptali se, co teda mají dělat, co je ta spiritualita, tak oni řekli, že jejich odpovědí je ticho. Mm-hmm. Ano, ano, takhle odpovídal vlastně i on přesně tak tím mlčením, no. Což je hodně zajímavý, hodně metafyzický a hodně mystický, když to tak vezmeš. Je? Ale došel k tomu teda docela dost potrnitý cestě. A za to vděčí náš obdiv. Hledal tu jistotu. On se chtěl zbavit těch filozofických problémů, aby měl konečně klid. Na rozdíl od Rasla, kterého to bavilo jako filozofické hádanky. Tak Tondo, děkuju a budu se těšit příště. Já ti to moc děkuji. Díky. Díky. Užil jsi dnešní show stejně tak jako já? Tak klikni odběr!